Zatímco děti si užívají poslední dny prázdnin, v areálu litoměřických základních a mateřských škol se pilně pracuje. Dvouměsíční volno totiž město využívá k nezbytným opravám a rekonstrukcím. Do tak trochu nového kabátu se převlékla třeba základní škola Božiny Němcové. Za několik týdnů bude mít výtah. Na to jsme získali podporu z místní akční skupiny České Středohoří, takže už od zhruba poloviny října budou moct jak teda žáci s nějakým handicapem, případně i cizí návštěvníci navštívit objekt Božiny Němcové výtahem bezbariérově, kdy vlastně i uvnitř budovy vzniká komplet nové bezbariérové sociální zařízení. Kromě bezbariérového přístupu se na Božině buduje také pergola, takže se děti budou moci za hezkého počasí učit přímo pod širým nebem a město opravilo školní hřiště, které s velkou oblibou využívá široká veřejnost. Opravy neminuly ani litoměřické mateřinky. Třeba ta v Masarykově ulici se raduje z nové zahrady, na které bylo vysázeno 15 nových stromů. Dělali jsme zahradu, na kterou jsme dostali dotační program ze Státního fondu životního prostředí, 500 000, 300 tisíc města a ještě určitě nějaký tisíc přibude z mateřské školy přímo z našich peněz. Dělali jsme zahradu, protože tady byla jedna z nejstarších a nejméně vhodných pro děti. Se zahradními prvky se prolínají nové stromy, budou rodiče ještě pokračovat s dětmi, při dalším doplňování budou keře, budou ještě dělat kuchyňku, hudební stěnu a další podobné prvky. O letošních prázdninách se také dočkala zateplení mateřská škola Lipová v Mládežnické ulici. Město tak úspěšně dokončilo svůj záměr postupně zateplit všechny litoměřické školky, na kterém pracovalo od roku 2013. Je to poslední školka, která tu fasádu neměla, takže v dalších letech už nás spíše čekají věci, které samozřejmě jsou nutné pro provoz školek, ale nejsou tolik vidět a je to prostě výměna ležatých rozvodů vody a oprava kanalizací na všech budovách, kdy vlastně v loňském roce to byla Maša Masarykova a v letošním roce jsme realizovali tyhle ty opravy na mateřské škole Sedmikráska a mateřská škola Větrník. Ležaté rozvody vody a kanalizace nejen v mateřských, ale také v základních školách by město chtělo opravit do 5 let. V plánu je také rekonstrukce vzduchotechniky ve vývařovně centrální školní jídelny. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.